Ahoj lidi, tady finišátor dalšího videa. Tentokrát je to odhalování fejka Studio Team. Je to, no my jsme se jich chvíli psali. Já jsem tady napsal ráno receptu, no, takový to, ještě tady je. On mi hned zavolal, co jsem to napsal, hned mi zavolal. Já jsem to kliknul, protože nevěřím, že je pravý. A jsem mu napsal, že to je fakt Pokémon, který se jmenuje Moonstrike na Minecraftě. A on jakože díl, jakože jo. A protože se mi zdálo, že Česká republika, vidíte, že to má Česká republika, tak se mi zdálo, že to je Čech. A on jakože ne, nejsem Čech. Já dělal jakože mu věřím. A on, že mluví český a znáte to. A tady říkám, že no, protože já studuju na odebírám, je to můj oblíbený youtuber, znám ho od 100 odběratelů, co mělo, ten ho znám. Tady jakože používám voxel, nějaký hlasu, jakože neřeš. Já mu jen nevěřím a aby natočil video o tom, jak na Skypeu někoho trolí, nebo nějaký video. On jakože 6, nevím co, ale OK, ale zítra, no tak já jsem celkem snědavý, co tady na to řekne. No a jsem mu napsal, chci aspoň stáhnout do Game City. A on mi pak poslal, on mi pak poslal, počkejte chvíli, nemůžu psát. On mi pak poslal tenhle jak bych jsem to řekl, no, jedno. Když už jsem mu to, tady ten je podle mě pravej, tady ten je podle mě fake, ale uvidíme, když se jako bavíme o tom fejku. No tak jo, on tady zavolej, tak já, ne, počkej. Takže si nechci zahrát, a já, co? Co se nechci zahrát? A on, Minecraft, ale na jakém serveru? No a tady už mi začal volat, že si zahrajem. Uvidíme, možná mi zavolám, já mu zavolám ještě jednou, zkusím mu zavolat. Hrát Minecraft jsem nezbral, nevím proč. Ale když jsme si zahrali Minecraft, tak začal říkat, že zapomněl heslo, tak to tipnul. Nebo spíš já jsem to tipnul, aby jsem to mohl natáčet. Když to nezvedem, tak to bude celkem smůla, ale škoda. Mluví takovým, že mu je tak 8-7 let. Možná 10, 9 let. No tak si zahrajeme. Já ti nějaký pošlu IP. Já jsem nehrál Minecraft, víš? Jo. Ale že myslím, že předevčírem se vydal nějaký video o Minecraftu, tak... Jo, na Minecraftu, ne? Ona hřel život? To prostě jsem dělal videa, pamatoval. Jsi tam? Jo, jsi tady. Trošku, ale já jsem se popil. Aha. Tam mám 2 tablety. Napiš si do chatu.
Ty jsi zapojil. Vole. Jaké já mám to heslo? Já tohle server znám, ale zapomněl jsem heslo trošičku. Nejde mi to. Kdyby jsem se dokázal přihlásit do základního, tak by jsem ti dal vás taky dáme toho ložiska. S tímhle by jsem ti to dal na ostrov Steiner, zbytnost si odrážení 2,82. Ale kdyby si nebyl fake. To jsem mu chtěl říct. Furt. Tak jo, to jsem chtěl říct tou dobu, že ho mám natočenýho. Ale musím něco napsat. OK. Kdyby byl pravý, co? No, to by nebylo moc krásný. A tak když, myslím, že tak před týden nebo před minulý týden natočil nový video Moon a to bylo z Minecraftu, tady z toho serveru. Takže já myslím řekl, že to je fake. Ano, je to fake, tak jo. Takže myslím, já se ho bloknu. Budu ho nahlašovat. No, to se asi neměl dělat, ale tak stejně. Nikdo mě za to nezatkne. Jo a tak jo, můžem zase odejít. Jo a mám skin, to jste nemohli vidět vlastně. Tady jsem to video neviděl. To je můj skin nový, který jsem si vytvořil. A já se s vámi loučím. Jo a samozřejmě. Když se budete myslet, že ten skin jsem nevyrobil, že jsem fakt jakože blbej. Dobře, tak já jsem ho upravil. Stáhnul jsem si skin, upravil jsem ho. A protože mě se ukládají všechny na nová skin, ty skiny, které si upravuju, tak jsem ho tam savenu a může tam být i ten můj skin. Nejsem si úplně jistý, ale asi jo. A to jsem si tam udělal, to si nemyslím. Já ty všechny vědomosti jsem tam taky udělal. Takže já se s vámi loučím a čau čau.